Celý svůj život zasvětil lesům. Pan Josef Sláma se narodil v Hájovně Čišík, mezi Novým Hradcem a Malšovicemi. A vztah k lesnictví se v jeho rodině předává z generace na generaci. Nejdříve se vyučil ve Škodovce zedníkem a pak vystudoval Vysokou školu lesnickou v Brně. Po promoci pracoval jako vedoucí polesí ve Svinarech. A nastoupil jsem tady k městským lesům. Tady jsem jako hotový inženýr, jsem tady dělal polesního ve Svinarech. Víte, kde jsou Svinary? To je už dneska zrušený. Tam jsem měl poměrně velkou partu dělníků, měl jsem tam 15 dělníků, že jo, a ještě ženy, které chodily do lesa, že? No, tak to bylo celku takhle. Pan Sláma se v profesní činnosti specializoval na stavbu lesních cest. Jenomže já jsem od té lesničiny, kterou jsem vyštudoval, študoval taky rok na Vysoké škole stavební a ta byla tam měla Vysoká škola lesnická, měla v té stavebně posluchač. A tam jsem vyštudoval lesní stavby, že? A od té doby jsem potom pracoval na výstavbě lesních cest po celém jako kraji. Vedle lásky k lesům také rád zahradničí a od roku 1978 je jednatelem a matrikářem zahrádkářského spolku v Malšovicích. Zahrádku, byť malou, má dodnes. Pan Sláma se snaží být stále aktivní a i ve svém věku 95 let ujde pomalou chůzí každý den 2 až 3 kilometry v městských lesích. Já jsem měl těžký úraz, tady toto jsem měl celý odřený tohleto. Dostala se mě infekce do nohy i do tyhle a obě mě spuchly, takže jsem měsíc ležel. No, to se nedalo nic dělat, ale teďka chodím, poněvadž ortoped, ke kterému ještě pořád chodím, mě říkal, že bych měl tak denně 2 kilometry ujít. Tak to ujdu, obejdu les až ke zděný boudě a vrátím se buď sídlištěm nebo nikudy jiný, když se vrátím, no a tak to je možné. Pan Sláma také se svým přítelem, který točí dokumenty, natočil video o hradeckých lesích, ve kterém provázel po historických úsecích. Jak sám říká, při životě ho drží pravidelný režim a procházky. Ráno vstává v 6 hodin, prochází se nejen po zahrádce a městských lesích, ale i v nejrůznějších zákoutích hradeckých Malšovic. A jeho největším přáním je tady ještě pár roků pobýt a užívat si přírody.